Dobré ráno, tak dneska jsme v Německu a jdeme na zámek Neuschwanstein. Já se pořád myslím, že se tak nevyslovuje, ale budíš. A zámek je někde tamhle jako nahoře v horách. My jsme teď na konském střežení přijeli tady pod zámek a jdeme se podívat na nádvoří. To je zima. Ale to tady je krásný. My ještě než půjdeme na nábřeží, tak se jdeme podívat na jednu vyhlídku. A já pak musím najít místo, odkud budu lítat dron, protože tady takhle dole se drží mlha. Ale nahoře je úplně nádr. A co tady zasněžený hory všude, to krása. Zima teda hrozná. Tamhle takhle ještě vidět jeden zámek, který se jmenuje Hohenschwangau. Což je vlastně městečko, ve kterém jsme. Mimochodem, my jsme se měli asi, kolik to bylo, 230 km ze Salzburku dneska ráno. Protože v Salzburku jsme samozřejmě ubytovaní a každý den budeme jezdit na jiné místo. Takže my jsme se měli přes 200 km. Asi 210 km byla mlha, že nebylo vidět normálně na 20 metrů před auto. Přijeli jsme sem a je tady nádherně modro. Ty lístky dovnitř, jakože přímo do zámku, jsme si nekupovali, protože potom ještě pojedeme na Zugspitze, což je nejvyšší hora Německa. A my se pojedeme podívat lanovkou nahoru, protože má tam být krásný počasí, dneska vlastně tam má být to nejlepší počasí. A to je vlastně ten důvod, proč jsme jeli do Německa, dneska z Rakouska. Je to super. Bomba, já jsem se chtěl podívat už posledních 20-15 let. Wow. Tak to je nádhera. Ale jak jsme vysoko taky, jo? Tamhle ten vodopád dole. To je neuvěřitelný. To je mazec teda. Ještě stezka. Tady na cedulích všude píšou, ať neopouštíte ty stezky, že tady hrozí strašný nebezpečí. My jsme tady v lednu, není tady nikde skoro žádný sníh, jenom na těch vršcích. A kdyby tady byl sníh, tak se sem ani nedostaneme. Je to tady, tyjo, to je nádherný. Hele. Jde se lítat dronem. Hele, ta vejška, to je bomba! A ten výhled. Ty záběry z toho dronu jsou tak super! Ale bylo to ten nejtěžší let, který jsem zatím letěl, protože jsem dron vůbec neviděl, pak už jsem ho ani neslyšel. My teďka se jdeme podívat na ten zámek už konečně, jdeme přímo na to nádvoří. Tak a jdeme konským povozem zase dolů.
pro princeznu. Co vy tam? Ty koníci nás povezou. Und wir. Winke, winke. No. We change the horse. Prej musí vyměnit koně. Jsou asi unavený chudáci. Tak tady jsme teď byli. Schloss Neuschwanstein. A teďka jedeme asi dalších 120 km na Zugspitze, což je nejvyšší německá hora. Když jsme sem přijeli ráno, tak tady nebyli, já nevím, tady možná byly 4 auta, včetně našeho. Teďka už jich tady je daleko víc a hlavně začínají najíždět autobusy z různých okolních měst. Takže jsem rád, že jsme to takhle stihli. Tak my jedeme na to Zugspitze, ale normálně jsme museli zastavit, protože to tady je nádherný. Hele, ten výhled. To je bomba. Ráno jsme měli mlhu asi 220 km a teďka se udělalo takovýhle sluníčko. 11 stupňů. Ráno bylo minus 2 nebo minus 3. My ještě tady přenastavujeme navigaci. A tady madam. Ta má vyhlídkovou cestu. Nazdár. Tak jsme na parkovišti, máme 10 minut na to, aby jsme stihli lanovku. Tak uvidíme. Jelikož je tady strašná zima a fouká, tak se musíme převlíknout. Musím si vzít nějaký extra oblečení, jelikož nechci být nemocný na další dny. Veru, teďka budeš naštvaná. My máme neuvěřitelný štěstí na to počasí. To je nádherná. Hele. To je výhle. Tyjo. Největší strana na tom všem je, že tady jsou vlastně hranice mezi Rakouskem a Německem. Tohle je Rakousko. A tohle je Německo. A tamhle dole, jak jsou ty silnice, jak tamto jsme se proplejtali předtím. Máma totiž sbírá turistický známky tady do vlogu. To je ze dneška, to je ze včerejška. Já nemám slov normálně. Tady je dobrá kuriozita. Mají normálně přichycenou boudu. Aby neuletěla. Na takovýhle mega háku. To je mazec. No neboj. Tak jsme zpátky tam, kde jsme začali. Jdeme se podívat ještě tady k jezeru, udělat nějaký fotky, aby se Adélka mohla proběhnout a lítat s dronem. Teď už pomalu zapadá sluníčko, udělala se strašná zima. Ale to bude stát za to, jelikož tam jsou takové ostrůvky na jezeru a právě bych to chtěl vyfotit nebo vyfotit ze zhora. Já jsem si to našel tam na Instagramu, no, tak bych to chtěl trošku okopčit.
My jsme jeli teďka dolů Zubačkou, což bylo taky super. Jeli jsme normálně skrze skálu a potom lesem a dokonce jsme viděli i pár srnek. Normálně hnedka vedle vlaku nebo vedle Zubačky. Pro dnešek to je všechno. Zítra jdeme do Hallstattu, St. Wolfgangu v Rakousku, podívat se na jezera. A teďka máme 4 hodiny před sebou zpátky do Salzburku. Do týdne zatím. Čau.